Do teďka pojede. Do Rotavírer. Je to vyloženě odpočinková dovolená. Že? Vybrali jsme si perfektní cestu. Val Viola. Teďka vybrala výbornou cestu. A je mostek. Jdeme mezi krávy. Hurá! Ahoj. Jen má si vlka, on se škrabe říct. Ahoj. Já se trošku bojím. Dlouhé vlasy. Ahoj. Chřípí. Máš tu chřípí? Fuj, ale to je smrad. Ty zasral. Fuj. Je Puchmajer, že? Ale rozumím. Moje krávo. Dar. Dar. Bravo, ahoj. Marlo, že jsi. Taká cestička parádní na chatě, na ledové. Tady jsme šli sama. Tam. The voice that carries them has kept me astray.